teďka u lidí. Jak jste asi správně uhádli, tak jako každou středu jedu na rehabilitaci. A musím se akorát cestou stavit za zendou v práci, protože mu přišla pošta. Pošta, to vždycky nechává u mě. Jelikož Zenda je přes týden u své přítelkyně, tak mu vozím takhle vždycky poštu ve středu. Jinak je tady pěkná zima. Ukazuje to 8 stupňů. Takže už je to opravdu takový hodně podzimní. A zrovna včera jsem si tak říkal, jak to mám rozumět s tím autem, když mě psali už někdy v únoru vlastně od insolvenčního správce, že je všechno zařízený, že je auto prodaný, že se jenom podepíše smlouva a auto mi odeberou. Jenže tahle ta samá zpráva mě přišla, já nevím, před měsícem, před dvouma, jo. Všechno je zařízený, auto je prodaný, podepíše se smlouva, auto mě odeberou a já mám furt auto, jo. To je prostě... Tak já si jakoby nestěžuju, protože jsem rád, že můžu takhle jít na tu rehabilitaci autem. Jo. I když myslím si, že třeba vlakem nebo autobusem, to má taky něco do sebe, že jo. Zase můžete čučet prostě okolo sebe. Vím, když jsem měl také třeba předtím toho Passata v servisu a byl jsem autobusem, třeba pro něj do Prahy dokonce, protože to byla automatická převodovka a to mě dělali v Praze, tak to bylo taky zajímavý, člověk si poslouchá hudbu, kouká do přírody. No a tak jsem si říkal, tyjo, zima se blíží, jo. A teď je to takový, já nevím, no, prostě aby tam to auto stálo někde pod sněhem, protože jako na tom jsou obutý zimní pneumatiky, sice, ale ty už mají nejlepší za sebou. A já rozhodně nejsem v pozici, kdybych mohl na to auto něco nakupovat. Jednak není z čeho a jedna bych to ani nedělal, protože jako proč já bych měl spát jakoby do cizího. Nevím prostě. Nevím. Nerozumím tomu. Když někde vydražíte auto, tak jako budete na ně čekat půl roku, to připadne trochu divný. Jinak jsem koukal ráno na Facebooku, úplně náhodně mě tam vyskočil nějaký příspěvek od zpěvačky Anny K. Ona je nějak nemocná? Tam něco právě psala. Ohledně prostě nějaký nemoci a že děkuje všem, kteří jsou s ní a že zítra v 7 hodin, kdo může, aby na ní myslel, tak jestli podstupuje nějaký zákrok. Jako vůbec nevím, tyho, jsem koukal jako blázen na to. To, co já říkám, jo, to je prostě, teď jste zdraví, teď jste v pohodě, jo, ale to je ze vteřiny, hele, na vteřinu, všecko jinak.
prostě ten je tak křehkej, že se prostě v jednu chvíli obrátí celé na ruby. Mně se to teda posralo dokonale. Jsou horší věci na světě. Lidi nemají co jíst, hladovějí. Ještě se máme dobře. Včera jsem šel chrápat zase kolem 20. hodiny, takže mi zase tak tahná ta brala, prostě neskutečný. No nic jiného nejde, než to zaspat. Dříve jsem to řešil třeba tak, když se to jakoby dělo přes den, se to nedalo vydržet, to jsem si vzal třeba ještě jeden ten opiát, no a jsem za hodinu už chrápal stejně, protože jsem úplně světý. Takže ono, ty brutální bolesti jako ustoupily, ale zase byl člověk nádry, takže to je prostě na prd, no, ty prášky v tom jsou. Jsem trochu záviděl lidem, právě říkal ten můj doktor v ambulanci bolesti, že pak jsou ještě pacienti, který to mají prostě ten pletenec z těch nervů, z té míchy vytržený, třeba jenom částečně, nebo i úplně, ale nemají bolesti, jo, tyhle ty fantomovy. Jsem říkal, to není možný. By se mi jako taky líbilo, no. Protože jako ty prášky, co si budem povídat, někdo mi to z vás tam i komentoval, že to je cesta do pekel, no. Nic. Dneska se nám půlí víkend, teda víkend. Půlí se nám týden, takže víkend už se zase blíží. Se hrozně, jak to utíká, tyjo. Vzpomínám na jaře, když jsem jakoby smutnil z toho, že motorkáři vytahují svoje stroje a teď už zase po sezóně. Letí to hrozně. Tadyhle jak je, teďka pojedeme do té tálí zatáčky, o který jsme něco nadiskutovali, tak tam se dá napravo odstavit auto, tam je jakový flag, to uvidíte, a tady nahoře, jak vidíte po pravé straně ty lesy, to je ve skutečnosti kopec nahoru a tam je celý pás opevnění, jo, který vede asi na obě strany po celé hranici České republiky a to vlastně jeden bunkr a dělocelecký takhle. Je to samý bunkr a samá dělostřelecká tvrz vedle sebe.
ještě když jsem podnikal, tak jsem vždycky tady nechal auto na tom fleku a chodil jsem tam nahoru si vyčistit hlavu, protože jdete fakt takovým krpálem prostě nahoru, až narazíte, asi jsou tam některé ty malé řapíky, opevnění, myslím si, že to je vzor 37, abych nekecal, a nahoře je vlastně dělostřelecký srub, no a na dohled jsou další. Možná bych jednou mohl popadnout telefon, nechat tam auto a že by jsem vás tam vzal nahoru, aspoň obrazem. Bych pořád jenom nežvatlal v autě, když někam jedu. Jinak dneska klasika. Magistrem jdeme k Číňanovi na oběd. Akorát jsme k tomu měli menší diskuzi. Hnedka po ránu, protože magistr mě psal, jestli přijedu. Já jsem mu psal, že ano, ale ať se nezlobí, že dneska to bude bez oběda, protože musím ještě nabrat jakoby naftu a disponuju asi 300 korunama. A vždycky to děláme tak, že jeden týden platí magistr a druhý já. Ty dvě jídla, to je nějakých 220 korun dohromady. No tak magister byl teda tak hodnej, že napsal, že to dneska jakoby ještě vezme von. Jel bych to asi jako úplně neřešil, protože přece jenom u našich oběd je, takže bych se musel přifrcnout k našim. Já kdo by nevěděl, tak už jsme v Trutnově. Zapomenout. Už jsem psal v 9, tak aby tam nestepoval. Musím podívat, kolik je. Jo, za 3 minuty, to akorát. Tak jak jezdím těch svých 60, tyjo, tak to jsem si myslel, že tam budu ještě čekat. O, zas to auto nežere, když s tím člověk jezdí normálně, tak spotřeba je fakt super. Řídím a zívám, to je naprostá klasika u mě. Straně Tajko. Polská Audina. Teď jsem dost makat i Poláci, protože je to kousek. Mám z Petříkovic, jak jsme jeli, tak tam je hraniční přechod s Polskem. Takže fakt to mají kousíček, ty kdo bydlejí u hranic.
No, já jsem zvědavý, kdy se tady Zdeňa objeví. Takže 5 minut to u něj není jako žádný čas. Nebo prozvonit. Zásilku jsem vyložil. Musím říct, tyjo, že fakt docela zajímavý malej sportovní batoh. Mě ukazoval Zdenda, že mu přišel. Takže jako fakt to vypadalo hodně dobře. To je tohle pěkně nebezpečný jako. To je to podjíždění. Já jako vím, že to cyklisti můžou, ale nebudete prostě koukat a k něčemu ho přimáčknete, no. Je mi jasný, že koukat máte, no, ale se tam někde přifrcne, tyjo, do mrtvýho bodu zrovna. No tam člověk o něco bude šmelcovat. No ano. Se, ten novej Superb, tyjo, to se jim taky povedlo. Sice je to takový trošku tuctový, že to má každej. Myslím si, že vy, co koukáte třeba v Praze na tohle video, tak se podíváte z okna a projíždí tam každou minutu. Takže já, kdybych si mohl vybrat, opravdu spíš třeba hezkou tuhle E39 ve vůni, se mi jako fakt líbí. No teď jsem právě narazil někde, ale fakt je úplně luxusní naložená E39, ani to nemělo nějak extra najeto, no, že borec je za to chtěl v Německu 470 000, tak jako na naše, jo. Na jednu stranu není divu, protože to byl fakt ojedinělej kousek, úplně vyvoněný, ale to je hodně, no. No. Myslím si, že jako ten další Superb, ne? Nebo Octa. Tohle je Octavka. Myslím si, že ten starší Bavorák je prostě pořád kvalitní auto. Ne zrovna ten můj, do kterého jsem narval teda neskutečný 100 tisíce, jak blbec. Že se prostě pořád jedná o kvalitní vůz. Jsem zvědavý docela, kde budu dneska parkovat. Takž tady. Jo, tady je výjezd. No a nakonec to vypadá, že dneska výjimečně asi budu parkovat tady. Já mám to na parkoviště. Hlavně, jak jsem říkal už stokrát, jo, tak
prostě tohle na to, že to je 3 litr. To tak to opravdu hezky jede a hlavně za jaký peníze, tyjo. Když byl u mě tenkrát borec, měl 2,5 litr v benzínu. No, říkal, že je prostě hrozný, že to žere jako kráva. S lehkou nohou říkal snad 9, 9,5 litrů. Tyjo, to se mě ještě neporazilo ani za ty léta, co to mám. Opravdu já, když zkombinuju ten svůj průměr, který je takovej, že a fakt za těch 5 let, když to vezmu, že jednou třeba jsem na rychlejc, jednou prostě pomalejc, jednou jsem byl nějaký kopce, prostě 5letý průměr jsem se nedostal přes 7,8 litrů. Jo. Takže ani ne vlastně přes 8 litrů nafty. Na pravý straně soud, proto tam byl ten vězeňský převoz. Já jsem vyrehabilitovaný, teďka akorát to mě nevyjde do pytle. O, vyjde. A dobrý soused. A teďka akorát jedu tradičně na EMV, kde si kupuju svůj středeční drink. No, teď jsem byl ještě tadyhle naproti, jak vidíte, tu budou kebabu. Kasan kebab teď. Se kamarád jiný pověřil, ať mu tady koupím oběd. Akorát, že se budeme se potom přihřát, jakož ještě nemám namízeno domů. No, takže tak, protáhli jsme ruku, samozřejmě to nejpadá vůbec dobře, jako vždycky, ale sedmička. Tyjo, to je kára. Ale ty náklady na tu údržbu, no, ještě větší jak na tohle. Když jsem to řešil kdysi, tak mě bylo řečeno, že tady na tu sedmičku, to je tuším model M65, E65, jo, jeden tlumič asi 6000. Ne, kecám, to je na moje auto, tyjo. Já když jsem chtěl tenkrát originální tlumiče, tak mě měnili 4 a vyšlo to 6700 kus. No a tady by měly být snad údajně takový tlumiče, jo, že se to auto by nemělo naklánět. Ale to bych kecal, to nevím, jo. To jsem jenom slyšel, že to má nějaké elektronické tlumiče, nevím. Čeho ty taky někdo za mnou jede asi centimetr. Mám úplně nejradši, kdyby teď někdo tady vběhnul na přechod,
Já jsem potřeba fakt jakoby teď na to hamsnout. Ano. Tam stříknem. No, máme po obědě. Byla to dneska strašná hromada. Jako oni toho dávají, tyjo, jak kdyby to bylo poslední jídlo. Tradičně jsem nechal polovinu hranolek a snažil jsem si jenom jíst to maso. Frčím domů. Podívat se, co hezkýho donesla poštačka. Teď jsem akorát jsem popíjel předtím na pumpě, tak mi psal takový Ukrajinec nebo Rusák, prostě takový typický jméno Oleg, mě psal, jestli mu neumím sehnat něco, chtěl na auto nějaký LED pásek, nebo jsem mu to všecko obratem zařídil přes mobil. Jo, to je to, co jsem vlastně posledně nakous, že se mi strašně líbí na tom telefonu, co jakoby máte všechno při sobě v kapse, jo. Že dříve, když jste chtěli prostě muziku, tak jste měli v kapse MP3. A jsem přešel na ten Walkman Discman, že jo. Tím kecáním jsem odbočil. Ale abych teda dokončil myšlenku, tak taháte při sobě vlastně totálně všechno. Tyjo, od kalkulačky až přes budík, přehrávač, video, přehrávač, foťák, kamera a v některých případech FM rádio, internetový prohlížeč, prostě mraky věcí máte v kapse, GPSku, navigaci, to se mi na tom hrozně líbí. Proto já třeba jsem vždycky zastáncem toho, že než abych zapínal kvůli něčemu počítač, to vždycky radši se smolím všecko na mobilu. Akorát jediný, co by mohli výrobci řešit, nebo co by se mohli zaměřit, jsou baterie. No, ono je hezký, že tamhle ten má už takovýhle foťák a tamhle ten má tohle, ale kdyby začali něco řešit kolem baterií, by si mohli pochlubit, že jejich mobil vydrží týden, tak by to bylo fajn. I když v podstatě proč, jako do večera přežijete a co, v noci to dáte na nabíječku, když spíte a může se to nabíjet. Jsem úplně na nervy, jsme seděli vlastně u Číňanů u stolu, čekali jsme, až bude hotové jídlo,
za mnou seděli dvě ženský a v jednom kuse jsem slyšel jenom tyba, jako, co to je tohleto? To je to, si ty lidi nemůžou, já nevím, nosit tyba, jestli mají problémy, tak ať si jdou čistit zuby, nebo ať si jdou mezizubní kartáček, ale tohle je, to je prasečina tyho největšího kalibru. Když ostatní jedí, ten druhý tam začne cucat, nebo co to je? Ty vole, jsou jsem vždycky úplně na nervy. Hrozně příjemný. Ty vole, fakt to je hnusácký zlozvyk. A nebo co to vůbec je? Blbý, no, tady ty kamiony, ty jo, ježděj. Ale že mi tady nikdo nese šrotu, jo. Kdyby tam člověk viděl, no. To je pěkný, tak je ten super v tý černý. A? Hodně lidí jezdí do tohohle penzionu na hotovky v poledne. Bývá úplně narváno. Co pak tady vyvádíte? Sas jezdí, bych řekl. Na levý straně. No, už nám to tady malujou. Sebe jinak jezdit než předtím. No, táta byl včera, předevčírem a zase plný koš. Jako ty houby tady jedou. Asi sranda jezdit takovým kolosem.
Je houbař, má zaparkovanou káru. No jo, si myslím, že to bude z dneška asi všechno. Kdo chcete, koukejte, nebo přihlašte se na tu moji facebookovou stránku se stejným názvem Hroch Channel. Instagram stejného názvu. Jinak díky za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Čauec.